Takže já bych vám dnes ráda něco řekla o této knize. Je to kniha Zatím dobrý od Jana Nováka. Je to příběh bratří Mašínů. Pro mě je důležitá, protože jsem kolem ní hrozně dlouho chodila v knihovně a pořád jsem neměla nějak jako odvahu nebo asi náladu ji přečíst, asi protože je dost tlustá a protože popisuje nějaké historické události. Navíc je to kniha od českého autora, kterým jsme obecně trošku víc kritičtí. Dlouho jsem se k ní nemohla dostat, přestože je to kniha, kterou četl můj manžel Tomáš, když jsme se spolu seznámili a pořád jsem viděla, že jí má na nočním stolku a neměla jsem moc jako odvahu se do ní pustit, až Tomáš mě pořád přesvědčoval, že si ten příběh musím přečíst, že je skvělej. A nakonec jsem to udělala a rozhodně nelituju. Je to jedna z mých nejsrdcovějších knih, které jsem za život přečetla, asi i proto, že je to poslední kniha, kterou četl můj táta, zase na moje doporučení. A tak bych vám ji teď chtěla doporučit já. Přečtěte si třeba 31. srpna a oslavte tím den nepřečtených knih.